Zdarec, vítám vás tu. Dneska si dáme Myst Survival. Dáme novou hru. Už jsem to dlouhý léta nehrál. Takže jsem moc zvědavý na to, co nás tu čeká. Takže dáme asi rovnou novou hru. A jdeme na to. Jsem na to moc zvědavý. Markuli, čau čau. Tak, na hře. Asi. Jsem to hrál naposled, tak mě to jako moc nenadchlo, ale proběhlo dost updateů a tady ta hra je docela dobrá, takže jdeme se na to podívat. Michale, čau čau, vítej. Teď se zase zeptám, kdyby byl nějaký problém s přenosem, tak napište. Já to pořeším. Tak, na hře. Tak máme tady nějaký malinký tutoriál, ale to asi nebudeme potřebovat. Když tak se podíváme, ono. Jo, můžeme se ještě tak podívat tady, takže. To je takový citlivý. Nějaký citlivý. Moment, podíváme se do nastavení, protože mi přijde, že to je hrozně 9%. Je to snížit. No, to je trošku lepší. Tak, co nás tady čeká a nemine? Ečkem se otvírá Building and Structure Crafting menu. Aha. OK. Takže měli bychom tady bojovat se zombíkama a s nějakýma banditama. A tady klasický věci jako ohniště, pochodně, něco na vaření. Nějaký workbenchky, jasný. To nás všechno čeká, ale nejdřív se budeme muset porozhlídnout v našem novém světě. Pírko. Já nemám inventář. Jo, musíme tady hlídat. Hlad, vodu, výdrž, stamina. Máme tady nosnost. OK, inventář. Oh, nějaký malej, ne? Takže tady máme nějaký menu, nějaký modifikace. Harvest, status, výbava, jasný. To toho mám, trenýrky, tyjo. Pak nějaký gear, hele, já už tady něco mám, mám tady masku. Zapalováč, baterku, kompas, OK. Nějaký klíče, nemám. Skilly, max health, strange. Aha, a pet, můžeme tady mít i peta, jo. Já si to dnes nainstaloval, začátku mi to brutálně sekalo. Tak. Se to neseká, teda. Hra se mi neseká, doufám, že se vám neseká stream. Upgrade fish bucket. Slot byl upgradeován plus 1, cože? Kde? Co? OK, takže jsme se někde tady spavnuli a já se podívám teda dovnitř, co tady máme. Nějakou bedínku. Oh, nějaký nástroje. Asi zřejmě nějaký starter pack. Takže já si to, ne, nehodím si to do panelu. A on to nejde, dobrý. Tak do inventáře, kladívko. Nějaký pití, nějaká bandáž. Sirky, OK. Ten inventář je ale docela malej, tyjo. Ale myslím si, že pokud to platí furt stejně, jak to bylo, tak jsme nacházeli nějaký baťohy a to nám jako zlepšovalo, nebo zvětšovalo inventář. Tak uvidíme, vydáme se teda asi někam na cestu. Ale já mám i nohy, takže tady mám kalhoty, když v inventáři nemám nic. Jirko. Tak, jdeme na to. Hele, auto. Auta by tady měly být pojezdný, ale bude to tak nějak asi jako u skamu, že musíte to auto nejdřív nějak zprovoznit. Jo, jasný, benzín. Nějaký to dokonce má. Musíme sem dát motor. Svíčky asi zřejmě. Baterku, kola. No, to je dost věcí, ty brdě, aby nám to jelo. Tak to jo.
jsem jeden našel, plus dva místa mi to přidalo, aha. Tak to bylo něco podobné, jako jsme teďka sebrali ten balíček na to rybaření, nějaký inventář zřejmě, ale to asi, až budeme mít nějaký prut nebo něco, protože tady, tady jenom nějaký basic crafting, to můžeme teda craftit asi v ruce. Tak uvidíme, hele. Uvidíme, hardstick. Tak určitě by to asi chtělo najít nějakou civilizaci, nebo něco, něco, kde jsou nějaký obydlí. Absolutně netuším, kde jsem. A ani nevím, jestli tady je nějaká mapa. Takže se asi vydáme někam po cestě, no. Jestli narazíme na nějakou vesničku. A musíme začít hledat nějaký vybavení. Každopádně aspoň nějaký zbraně, jo. Mám jako... Mám sekeru a kladivo, ale to úplně optimální zbraň není, no. Jako dá se tím bránit, ale... Když bych preferoval něco střílejícího. Uvidíme. Ale tam nějaký domeček. Jdem to zčeknout. No a budeme si asi nějak postupně, jak to budeme prohledávat, hledat nějaký místo, kde zakempíme, protože je dobrý tady mít nějakou bejsku. Což je v každém survivalu domě. Co to bylo? To něco bouchlo. To se mi úplně nelíbilo. To byl inventář pro fishing, já jsem šel opačným směrem a je tam vesnička. Jo. No dobrý, já se podívám hele nejdřív teda ten kopec, uvidíme co tam je, jestli teda... Aha, tak tady se asi dovnitř nedostanu, možná. Takže se pokaždý jako spavnem na stejném místě, jestli si začal teda na tomhle místě taky. Já si myslel, že ty spavny budou jako asi různý. Hele, tady je zrovna svíčka v tom, ale... Já si myslím, že teďka to asi nemá cenu brát, protože... Aby to chtělo si někde zakempit a udělat si tam nějaký truhly, aby jsme si tam mohli ukládat věci. A pak nějak postupně si zprovoznit nějaký auto, ale teďka... Teďka bych spíš jako šel a tak nějak jako si našel zatím nějaký základní vybavení, no. Tak uvidím, hele, tady je nějaký, nějaký věci, komponenty, jo. Nějaká látka, jsou taky ty běžný kraftící věci, no, koukám, že tady potřebujeme třeba látku na torčky, na nějaký, na spacák a tak, tak uvidíme, hele. A máme tady nějaký šroťák. Přesně jsem začal tam, kde ty, aha, takže to hold asi... Jsem si myslel, že se to spavnuje na náhodných místech vždycky, ale asi ne. Tak, tady to prohledat nejde. No, tady to nemá cenu. Takže se spíš podíváme do kufru těch aut, jestli tady nenajdeme nějaký vybavení. Prot, jo. To určitě budeme potřebovat nastavení, ale já to teďka asi brát nebudu, protože na to nemám místo. Budeme to sbírat, až si najdeme nějaký útočiště. Takhle, tady nějaký domeček. Haló, je někdo doma? Nikde nikdo. Co si tak pamatuju, tak by mělo být to, že jsou tady ty zombie, ale ty zombie jsou alergický na, na denní světlo, nebo jak to říct. Prostě jako upíři, ne? Vadí jim denní světlo, takže oni se buď schovávají na temných místech, v nějakých budovách. A nebo vylejzají, jak už název napovídá, za mlhy. Což je takový jakový event, který se spustí a oni začnou vylejzat a vy musíte se někam zašít. Takže myslím, že přes den, když je pěkný počasí, tak bychom měli být celkem v klidu venku. Tak, hele, máme tady nějaký jídlo. Nějakou munici, ale zatím nemáme čím střílet. Jsem zvědavý, či ten začátek je celkem rovnaký, anebo jsem po chvíli mist event. Uvidíme, no. Já si myslím, že ten mist event se spouští jako náhodně, no. Co si takhle pamatuju, tak by se měl spouštět většinou tak jednou za den, nebo obden třeba. Ale čas je asi vesměs náhodnej, no. Uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Hele, máme tady páčidlo. To se dá používat na vylamování zámků. Můžu to dát sem? Jo. Tady aspoň na rozdíl od Grounded, když ty to dáte do toho slotu, tak to nepřekáží v inventáři. Což je super. Tak, můžeme tady teda ještě něco prohledat, kromě těch aut asi ne.
Tyčinka, hřebík. Ale hřebíky asi vemu, protože hřebíky jsou vždycky důležité. Šroťák. Asi všechno tady. OK, takže jdeme dál. Jdeme dál. Ale trošku mi to cuká, ty brďo. Já jsem totiž něco zkusil, ale já nevím, jestli to byl dobrý nápad. Já jsem zapnul virtuální synchronizaci a to byla asi blbost, tak já ji vypnu. Uvidíme, jestli to bude lepší. Ukazuje 4 nové sledující, vítej, vítej, vítej. Nevím, teďka, když tak řekněte, jestli se to nezačalo náhodou sekat, že jsem vypnul tu synchronizaci. Někdy to u hry pomůže, někdy to nepomůže, no. To chci vždycky vyzkoušet. Hele. Tady je nějaký tábor, ale to vypadá jako zrovna na tábor banditů a to není dobrý, protože nemám zbraň. Můžu tam vylézt? Můžu tam vylézt? Jo, můžu? Wow, dobrý. Jo, hele, já už je tam vidím. Takže, že tady v té hře cokoliv, co se hýbe, je nepřátelský, jo, a tamhle to jsou lidi, to jsou banditi. A to je problém, protože já nemám čím střílet. Takže já asi ten jejich tábor nějakým způsobem obejdu, protože na stealth ještě necítím, že bych se tady jako plížil. Jako asi to jde, že bych v noci sem nalítnul a nějakou kudličkou si dal, ale na to nejsem úplně ready. Takže já je oběhnu a tam vzadu jsou nějaký budovy. Takže bych to vzal tam. Mně se zdá, že se ti to seká od začátku. Seká se to video? Proto se ptám, protože mně se ta hra neseká, tak jestli to je jako jenom stream. Jestli se seká teda jako přenos. Počkej. To bych tady mohl změnit. Já si zapnu, no tohle je jenom ukazatel FPS, to nic. Full screen. Přijde mi to trošku trhaný, určitě ne plynulé. Což je zvláštní, protože tady ta hra by neměla být úplně nějak moc náročná. Já zkusím dát tohle, ale nevím, chci to trošku zaexperimentovat, anebo případně snížit grafické nastavení. A můžu to zkusit, já dám když tak, dám hike, ať je to všechno na hike a uvidíme. Teď to bude asi trošku hnusný možná. Uvidíme. Když tak řekněte, co to teďka udělalo. Zda je to koukatelný. Aspoň trošku teda. Jo, a to jsou nějaký domečky. Problém je v tom, že já to takhle nepoznám, protože já když se dívám na... Au, to bolelo. Že jsem si zlomil kotník. Protože když já se koukám na přenos toho vysílání, tak mě se to ceká vždycky. Brďo, já jsem se zmastil, ty brďo. Já nemůžu běhat. Wo. To je dobrý. Můžu se vožrat, aby mě přestal bolet kotník. To je zajímavý. Co je to lepší? Nebo je to horší? Něco slyším, něco tu vrčí a to se mi nelíbí. Bych řekl, že asi je někdo vevnitř. O, je tam. Ta sekera je dosti pomalá. Ale. Čuchači jsou tam. Pojď. Je brďo, ale tou sekerou nevím, no, to není úplně dobrý nápad. Úplně seklé, teď se to odseklo. Já se ještě podívám, jak to... ono to je možná seklý kvůli tomu, že jsem zase... Že se zase zapnul tohle, ono asi nejlepší bude prostě full screen, no. Ale je to zvláštní. Seká se to dost. Moment. Já se tady podívám, jak to vypadá v OBSku.
Obesko mi hlásí, že to je OK. Tak to je divný. Tak to je hrou, to není přenosem, to je hrou. Ale. A já jsem se dal ten full screen, tak uvidíme, no, protože to je fakt divný. Ta hra má prostě hodně nějaký problém, nebo já to mám blbě nastavený prostě, no. Baterky. By možná mohl nějak vyměnit baterky v tom, ne? Jo, ale potřebuji dvoje, aha. Podle mě to hrou se na začátku dost načítá svět. Nevím, no, jako... Je to možný, ale jde o to, že... Kdyby to bylo tím, tak se to seká i mně, ale mě se ta hra neseká, seká se jen ten přenos. A v OBSku mi to nehlásí žádný jako zpomalený přenos internetu nebo něco takového. Je to divný, je to divný. Blbý, že já se nemůžu kouknout z pozice toho, co vidíte vy, no. Já můžu spoléhat jenom na to, co mi řeknete. Pokládám teda, že jo. Moc jim to nevadí, to sluníčko. Ty brďo. Je to lepší? Nebo žádná změna? Jsem skoro mrtvej, tyjo. Hej, hoši. Brďo. Hej, jednu ránu a končím. A ještě jsem vykrvácený. Ale teď mě zabije. Teď mě zabije. No. Jaj, to je blbý, když nemám čím střílet. Jak hejbeš myší obrazu kamery, je takovej unavený a trhaný. To je divný. To bude fakt nějakým nastavení tou hrou. Nějaký nastavení ve hře, protože mě prostě tady ukazuje vynikající přenos, jo, takže to prostě není přenosem nebo počítačem, ale něco prostě blbě nastavený tady. Ale co? Disable. Pass display, tam můžu sice zapnout, ale to asi moc nehraje roli. Možná něco tady, no. Ale co by to mohlo dělat? Myslím si, že... Postprocessing, já zkusím teda dát medium, ale to už je potom jako ta hra celkem odporná, jako jo. Když nastavím takhle, tak už je to docela hnus. Ta grafika. To je ty brďo, to je hnus. Uj. Ale podle mě to bude nějakým efektem v tom nastavení. Asi můžu třeba aspoň teda jako textury zvednout, protože textury na to asi úplně vliv mít nebudou. Spíš nějaký ty efekty nebo foliáž, postprocessing možná. He? Nic se nezměnilo? Jak to? Teď mám textury ultra. Postprocessing. View distance, to asi úplně mě nemusím. Jo, resolution scale. Počkej. Tak, co teď? Teď jsi to buď ty, nebo já. Takže ty. Dobře, tak jsme umřeli. Ztratili jsme spoustu věcí. Jo jo. To bych nebyl já, abych neumíral, že jo. Každopádně to je teďka úplně jedno. Teďka jde hlavně o to, aby se to dalo koukat.
co? Napište, když tak, jestli to je horší nebo lepší. Jestli se to nějakým způsobem seká. Proč mi tam furt svítí, že jsem zraněný, když jsem byl mrtvej? A ubejvá mi zdraví. To jako po smrti se nezbavím efektů negativních. Divný, ne? Je to fakt hodně zvláštní, jo, prostě. Tak jako, hele, je to docela stará hra. Takže jako nečekej s tím, že jsou tady nějaký super extra animace, jo, ale... Ale mělo by to běžet aspoň plynule, jo? Že by to nemělo trhat prostě. Animace jsou věc druhá, ale plynulost hry. Já totiž. Já nevím, proč mi to tady zase nikde neukazuje. Ale FPS display, já to zapnu. Stejně to tady není. Ono se to jako automaticky zase vypne. Nevím proč. Tady totiž nikde není tlačítko na potvrdit. Ale prostě mě to běží normálně, jo. Takže nechápu prostě. A přenos mi taky ukazuje, že je vynikající. Ale otázka je, co vidíte, no. Jestli to prostě není takový to, že to opravdu tak jako ta hra je taková, no. Mě jde spíš jenom o to, aby nebyly FPSka nějak jako úplně zabitý. Já se ještě takhle můžu podívat do toho OBSka, ale ta hra má docela problém se schodit na plochu. FPSka mi to ukazuje 60. Tak nevím, no, nerozumím tomu. Nechápu to. Teď jde o to, aby se na to dalo koukat, no. Já už jsem to asi prohledával, co? Ale tady další vylepšení rybářského slotu. A to mi předpokládám zůstane asi, i když umřu, ne? Potřeba teďka nějakou zbraň, protože mě tady zabili. A já nevím, jestli náhodou tady něco po mně zůstane, nebo jestli jsem o to přišel. I když počkej. Mě zůstalo kladivo, ale hrozně se to poškodilo. Tady levitujou věci, jo, takže ono to úplně jako není úplně top asi, no. Kašli na to hrajem. No to jo, ale tak aby na to se dal koukat a aby na to někdo koukal, aby... Řekli, Ježíši Kriste, to je hrozný. Já jdu pryč, já to koukat nebudu. Ježíši, on se vrátil. Uj, to kladivo není asi úplně optimální. Zase krvácím, jejejej. Bych potřeboval nějakou bandáž, ty vole. Ale nemám. Chci se mi zbláznil telefon, moment. Dobrý. Teďka zrovna bandáž nemám a předpokládám, že ty věci... Jej, ono to tady jako levituje ve vzduchu, jo. Jo, to je masakr teda. No, tak jsem asi tu hru, bych řekl, trošku přechválil. Ale bandáž. Že to asi úplně nebude ono, ale můžu se vyléčit. Jo. 5 minut si ovazuje nohu, dobrý. Ty věci, co z tebe vypadly po smrti, měly být ve vzduchu, jo, no. Je to zvláštní, že to tady takhle jako levituje všechno, no. Mám docela žízeň, tak já se napiju. Jako třeba líbí se mi tady ty animace, jak třeba piješ nebo jíš, ale... Ale má to dost nedostatku ta hra ještě teda, no. Dost nedostatků. Ale zbraň tam po mně nezůstala žádná, třeba ta sekera. Zůstala mi jenom kladivo a páčidlo, které jsou skoro rozbitý. Ale tak se tady podíváme po tom domečku, třeba tady něco najdu. Dobrý, ještě tady je někde nějaký krkavec. Jak se pohotově otočil a majznul mí, ne?
Ty brďo, ty jsou nějaký hustý, jako. Cukr. No. Úplně nechci. Ale jídlo, jídlo, jídlo. Jídlo si vzít můžem. Mě bys nebavil už tehdy a koukal, že líp to nevypadá a už jsou 2 nebo 3 roky, co jsem hrál. No, začíná mi trošku podobný názor. No, já jsem to hrál, taky to už bude pár let. A říkal jsem, že úplně to není ono, protože to byla prostě alfa, bylo to nový, nebylo to dodělaný. Říkal jsem, hele, já počkám, počkám třeba těch pár let, uvidíme, třeba z toho bude dobrá hra. A jako nevím, no. Proto takový smíšený pocity. Neříkám, že úplně špatná, ale na dnešní poměry jako by to mohlo být lepší, bych řekl, no. Jako určitě pár věcí se mi tady líbí, jo. Třeba to lutování nebo celkově ten bojový systém není zase tak špatný, ale ty různé chyby, no. Levitující předměty špatně navazující textury, to bývávalo v hrách před 20 lety, jo. Že byly díry v texturách a viděli jste pod texturu. Podobně, jo. To je takový zvláštní, no. No. Ale uvidíme. Dáme tomu čas, chviličku a uvidíme, jak to bude vypadat. Nějaký ovoce, tak to sníme. Vždycky otevřené. No, tak jo. A jako nábojů jsem našel dost, ale ještě nemám žádnou zbraň. Ale vy to asi neslyšíte. Já jsem stlumil hudbu, já to zkusím zesílit. Ale vypadá to, že padla mlha. Vždycky začne hrát taková dramatická temná hudba. Vidíte to? To jsme teprve začali hrát. Takže asi si měl pravdu, no, že vypadá to, že ty eventy se spouštějí možná i ve stejnou dobu. Že to není asi tak úplně jako generovaný, jak jsem si myslel. Náhodný. Zavřít ty dveře. Hele, otevřu dveře. A dveře se prostě otevřou a zajdou do zdi, jo. Takový detaily, ale trošku to zamrzí, no. Ale tady máme nějaký oblečení. Je to asi, jo, ono se to dá takhle jenom po 8, jo. V oblečení. Kvit. Já se podívám, jak jsem na tom tady s tím. Jo, rukavice. Triko. Nedáme grounded. Vademik, čau, čau, čau. No, uvidíme, hele, uvidíme, já tomu dám tak půl hodinku a uvidíme, no. Když to nebude ono, tak asi možná dám něco jiného. Návnada. Jako já jsem ty hře jako fandil, no, ale uvidíme, uvidíme, to takový trošku zklamání. No to možná třeba zabaví na pár okamžiků, ale asi hodně rychle to omrzí, no. Bandáž. To samý náboje a žádná zbraň. Můžu se ještě jednou uzdravit, nebo jak to funguje? 3 hodiny, asi ne. Třeba bych tohle. Nemám. Teďka nemůžu ani vylézt ven, protože bych dostal na klávečku. Ty brďo. Oni nalezli dovnitř. Tady mám zavřený dveře. Mně se ani zavřít nedají. Haha, dobrý. Mám radost. Můžu se zavřít nahoře asi.
Jako ta hudba je docela drama, jako jo, to, to musím říct, ale atmosféricky by to bylo pěkný ta hra, ale to technické zpracování, no, to už je horší. Z začátku taky, ale pak už jsem měl a bylo to takové o ničem, ale to je jen můj názor. No, právě toho se bojím, že ta hra hrozně rychle omrzí, no. Že tady je jako málo kontentu, no, že někde se ubydlíš, něco postavíš, něco vyrobíš a pak v podstatě, co? V podstatě není co dělat. On se hejbe, furt. Posadil. Jako když vylezu ven, tak jsem mrtvý. Já jsem skoro mrtvý i teď. Je to zajímavý, že mám vyléčenou ránu, ale stejně krvácím, jo. Tak, to je divný. To hraješ. Mist Survival se to jmenuje. Ale nejsem z toho moc odvázaný. Tak, a co bych teďka mohl jako dělat, abych se zbavil té mlhy? Já bych se možná mohl trošku vyspat. Pokud to půjde teda. Okej. Okay. Já se něco podívám. Game mapping. Já jsem to tady někde asi viděl, když jsem se předtím koukal. Gas mask. Ne, jo, ground sleep. Sedmička, jo. Aha. Můžu jako takhle lehnout na zem. A jak dlouho budem spát? Hele, tak já se vyspím 3 hodiny. Mlha by měla být pryč. Možná se i uzdravím z té nohy. No. To se teda nepomohlo. To je hrou, ne streamem. Přesně uděláš kavárnu a opravíš auto. 3 lidi zachráníš a co dál. No, právě. No, mlha zmizela, takže můžeme jít ven. Prší, prší. Ale oni tady chcípli. Military component box, crafting materiál. Já nemám místo. Já nemám místo, ale mohl bych teda asi něco sníst. To vypadá lákavě. Kavárnu, já jsem říkal kavárnu, že? No vlastně ty tam máš napsaný, kavárna. A tak proč ne, kavárna taky dobrá, ne? Jo, tady máme další domek, další domeček, to je nějaká vesnice malá. Stone. Další páčidlo. Tak já si ho asi vyměním, ne? Můžu? Jde to? Jo. Aspoň mám opravený páčidlo. Nějaký benzín, ale to stejně nepotřebuju, nemám kanistr. Cement. Akorát problém je ta rána, jakože já se extra jako nějak neléčím. Můžu použít tu bandáž už znova, nebo jak to funguje? Jo, asi jo. Nechápu to. Jo, teď mi to ukazuje, že se to healuje. Teď jsem to ovázal předtím a nehealovalo se to. Zvláštní. Je na druhou stranu. Tady chodí lovci. Lovci. Tak já je fláknu páčidlem. Dostanou na hubu. No já se tady snažím najít aspoň nějakou zbraň, ne? Nebo něco, ale... 12. Tak jo, no. Kola. Tady to ovoce vemu, protože to doplňuje hlad i žízeň. A tady to vypiju. Tak. To by šlo. Teď jsme doplněný. Nic, nic. Nějaký prášek z toho se.
To se dělá molotov, aha. Náplň do zapalovače nechci. Funguje ten čas? Asi ne. Fishing line. Ale rybařit zatím asi nebudeme, tak to nemá cenu. Koukám, že ty domy taky vypadají všechny stejně. Jeden dům jako druhý. Rifle ammo. No. Ještě najít nějaký ty rifle. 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 Kudla. Dobře, kudla. Můžu dávat backstep. Vlítnu na banditu. A to je třeba nějaká mapa nebo něco, abych věděl, kde vlastně jsem a jak ten svět vlastně vůbec vypadá. A nebo tady žádná mapa není. Ty kráso, to je strašný ten pohyb. On je spíš problém, že ta hra má problém nějaký s tím přenosem. Zřejmě. Tlač M. Tlačím. Nedělá to nic. To mě napadlo jako první, hele, to zkouším vždycky. Si tam náhodou není nějaká mapa. Ale nedělá to nic. A jako je možný, že třeba nějakou mapu musím najít a pak to půjde, ale... Nevím, jestli tady nějaká mapa je v tom světě. Juhole, cigáro. Můžu zapálit cigáro? Eating. Dobrý. A co jako? Dala mi to nějaký super boost? Asi ne, co? Nebo K? Ooooo! K jako mapa! No vidíš to, děkuju, děkuju. Kde jsme? VIP arena. Já se musím zorientovat, kde vlastně jsem. Vidím se někde na mapě? Current location. Event location. Tady to je asi předpokládám hlavní cesta, nebo to je nějaká řeka. Zkus se možná zorientovat. Kde jsem teda? Tady je nějaká pila. Jsi na Old West. Old West Town. Takže jsem někde tady. Zřejmě. Možná tady. Na té mapě se nevidím, ale tak to nevadí, když se zorientuju, kde jsem, tak se podle té mapy potom dá jako nějakým způsobem orientovat, ale musím najít ten svůj bod. A oni se tam teda dají přidávat i body, jo? Nebo nedají? Pencil, jo, jo takhle, já potřebuji teda nějakou tušku, abych tam okreslil do té mapy, aha. První 4 chalupy. Já jsem šel někam. Jestli tohle není ten tábor. Jak jsou tam ty banditi. Tak já jsem šel asi sem, ne? Tady jsem možná. A nevím. Ale jsem u hlavní cesty, takže. Takový divný. Takový divný to je trošku. Tam nějaký kostel. A... Jo, to bude podle mě ta hunting area. Tam by mohla být nějaká zbraň, ne, v té chalupě. Nějaká puška. Já už zase jsem se zlomil nohu, tyjo. Koukám, že chlapec skočí ze 2 metrů a má problém, tyjo. Jsem si skoro myslel, že nebude plavat. Zombie, haha. Jde. Tady není zombie. Ale co to je, roste, jsou brambory? Ne. Mimochodem, proč mám rozsvícenou baterku? Mi to vytříská ten? No, baterku mi to vytříská. Takže prohledáme nejdřív auta. Se to je třeba nějaká brukovnice. Nic, dobře. Dál. Jo, zombie.
Hej, jak jste to věděli? Já nechci zombie. Takže koukám, že i jako spawn zombíků a všeho tady je úplně stejný. Takže to je všechno prostě nadefinovaný. Možná loot je jiný, no, možná ani to bych pochyboval. Dobrý, ale jako já na ně nejdu s kudlou. Já jsem skoro mrtvý. Mě furt ubývá zdraví, ne, normálně. Nebo to je možná tím, jak jsem skočil. To bolí, to bolí. Já se stejně nemůžu zorientovat, kde jsem. Ne, to bude tohle. Tady ten domeček. Community. Takže se vydáme. Tam je ta řeka. Tak jdem tady nahoru, kde je ten kostel. No potom, když už máte čím střílet, je to jednodušší, no. Ježiši Kriste, co to je? To banditi? Nebo to jsou kámoši? To nebudou kámoši, že ne? To nebudou kámoši. To je ta komunita. Ne, počkej, to jako... Nebo to není ta komunita? Já fakt netuším, kde jsem. A mně to jako přijde, že ta mapa je tady dost malá. Tady to vypadá jako ta chata a... Já nevím. Ale tamhle teda každopádně jako nejdu, no. Teď asi momentálně. Old West, ta velká chalupa. To je jedno, to je úplně jedno, někam běžíme, kde nás nebudou chtít hned zabít. Já to tady nevylezu. Teď mě někdo zastřelí. Je sniper. Zdrhej. Já teďka nevím, jestli když mám zraněnou nohu, když nesprintuju, jestli mi to náhodou nezraňuje. To by nebylo úplně cool. Ale tady je hlavní cesta. Nevím, kam běžím. Asi běžím tady po té cestě zřejmě, ne? Takže když poběžím a bude tam potom odbočka, tak by tady měla být nějaká... komunita. Jestli běžím správně, to je otázka. Toť otázka. Co je tady? Tady mě taky budou chtít zabít? Haló? To je zase nějaký vrakoviště. Nebyl jsem tady už náhodou? Ne, tady není ta chajda, tady jsem asi nebyl. Ale... Já si nenajdu žádnou zbraň, co? Lano. Ne, nic, nikde nic. Zase mám žízeň, koukám, že to tady ubývá dost rychle. Rád, pokud se rychle neuzdravím, tak umřu. Dnes jsem koukal od rána, jak si hrál Valheim, jsem se mi udělal Valheim, jo? No, možná... Jako už jsem nad tím taky přemýšlel, no, že bych zasedl Valheim, ale... Jako, on je problém, že já přemýšlím o takových hrách, co bych si chtěl zahrát. Ale kterou z nich si vybrat? Ale kolo. Můžu namontovat na auto. Ono by toho bylo hodně, no. Já když se podívám do svý knihovny, tak to si jako, to si vyberu, no. Ale otázka. To je otázka, co z toho. Takže to je všechno tady zase, jo. Jdeme dál, no. Tyhle, tam je cesta někam na nějakou horu, tam by se stavila dobrá bejska, jo. Já teďka vůbec nevím, kam běžím, ale...
vůbec netuším, kam běžím. No tam je ta cesta. A teď mě sežere vlk nebo medvěd. Zbraň, komunita, zelená chalupa napravo pod stolem. A, dobře. Už jdu. Krát tam stavíš hrad u bažin a hustý. Jo, já už si to teda moc nepamatuju, jo, co jsem tam kde stavil nebo takhle, ale jo, asi máš pravdu, asi vím. To je tam na tom, ne, na, co to jmenuje, pustina, ne, na té pustině, jak jsou tam ty skříci, hele, tady ta textura, ne, vidíte to? Ten má mazec. To je mazec. No počkej, já jsem vlastně první hrad stavil v tom temném lese, ne? Nebo jak se to jmenuje? Už fakt ani nevím ty názvy, ne? Temný les a hned pod tím by měla být bažina. Asi máš pravdu. Já jsem potom stavil ještě další bejsku v pustinách, ale to je asi až tak nějaká 10., 11. epizoda, myslím. Ty brďo, tam nějaký mrakodrap. Teda to vypadá, že už asi na konci mapy, ne? Podle mě construction site, takže já běžím úplně někam jinam asi. Máš to tam u té trojlístek jeskyně a těch katakomb? Jo, to bude ono, to je ta první, no, co jsem stavil. Potom dál stavím ještě další, ale tu jsem nedostavil, pak už to nějak jako vyšumělo, no. To už jsem potom nedohrál. Dobrý, já nevím, kde mám jít, tady to bude pustý, ne? Hej, nějaký auto! Funkční, nebo nějaká vesnice aspoň. Já neběhám furt v kruhu? Tady jsem byl, ne? Tady jsem byl, hele, tady ale bedna na tom nahoře, to jsem neviděl. Ha, nic. Dobře, no. Hej. O, oh, hele. Upgrade baťušku. Plus 2 sloty, no vidíš? Jo, super. Super, super, tak to asi není to, kde jsem byl. No to všechno vypadá tak stejně. Baseballka. Tak a slyším vlky. Já jsem skoro mrtvý. Jupí, takže mě zabijou. Zabijou mě a sežerou mi. To víš, každá série jednou končí, no. No to je těžký, když hrajeme hry, které jsou nekoneční, že jo. Tamhle je vlk. Vlk! Nech mě vlků. Jsem skoro mrtvej. Go. Nemám staminu. Hehehe. Hafík, hodnej hafík. Hodnej hafík. Hodnej hafík. No hele. Já to nechám na vás, řekněte mi vlastní názor, zda vás tady to baví a zda vás to nebaví, a nebo jestli tam mám třeba dát něco jiného. Grounded nebo Scam třeba, nebo něco jiného, protože já nevím, no mi to nepřijde úplně jako zábavný ta hra. Čekal jsem, že to bude jako lepší teda. Nebaví, že ne? Já si myslím. Tak počkej, tak by se mohli dát hlasování, ale já nevím, jak to funguje tady, protože tady ten chat je trošku jiný. Můžu tady dát nějak anketu? Když ono to asi pro 7 lidí jako anketa nemá úplně cenu. Asi nemá cenu dávat anketu, když je tady 7 lidí, tak nějak to. Tak napište svůj názor, co byste třeba chtěli. Protože... Mě to teda popravdě moc nebaví. A tam nějaká vesnice konečně, nebo co to je, nějaký město.
A já nemůžu běžet. Můžu si nějak odpočinout? Ale máme 5 hodin, takže bude za chvilku asi tma. Dej asi radši něco jiného. Tak, ale... Co byste chtěli? Co ten Grounded? Dáme Grounded? Ten už jsme dlouho nedávali. Tady další baseballka. Dobrá tedy, tak já to teda asi tady to ukončím, protože jako zklamalo mě to, no, popravdě řečeno. Takže moment. Na to musím nějak podívat. Okay. O 3 roky zkus znova. Já nevím, no, možná ne. Takže, já tohle to teda vypnu. A... Pustíme Grounded teda, no. Jako hra by měla potenciál, ale trošku by to muselo to, no. Jo, počkej, ale já musím změnit ještě ten moment. Až pravdu, ještě musím změnit ale hru. Ok, já jsem to teda změnil. Já jsem to změnil, takže jdeme na to. Ani nevím, kde jsem skončil, tyjo. Já jsem vlastně od toho posledního streamu, co jsme hráli, nehrál, takže si ani nějak nepamatuju. Tak, já jsem se vlastně chtěl podívat, já jsem si vzpomněl, že jsme se naučili recept na nějakou tu mačetu a já jsem se chtěl podívat, co potřebuji na to, abych jim vůbec mohl vyrobit. Že ta by mohla být dobrá. Uvidíme. Uvidíme, tak už to frčí, už to frčí, už tam budem. A já se musím tady přehodit k sicht. OK. Tady teda musím jenom nějak posunout. To je lepší smerma. No. Je to pravda, no, hele, jako za pokus to stálo, no, ale nestojí to za ten pokus. Tak, že jsme zpátky. Co teď? Kde jsme skončili, co máme dělat? A jak to, že mám rozmlácený štít? Jak to, že mám rozmlácený ten štít? To jsme dělali tak brutálního. Jo, my jsme vlastně naposled byli pod tou... Kůlnou, že jo, my jsme sbírali ty linty vlastně a prohledávali to tam tak nějak jako víc do detailu.
Takže já si teďka teda asi uklidím ty věci, co jsem nazbíral. Jo. Takže linty nahážeme teda sem a postupně se to zpracuje. Máme i ty brouky, brouky, brouky. Já vůbec nevím, kam to mám dát, ale. Dáme to pod brouky. Tak jo. Dáme to sem. Tohle to sem. Tak a co vlastně máme u sebe? A já ani nemám tyhle ty berušky na opravu toho štítu. Jo, to je mazec. Máme recept na tu návnadu. No, to máme, no. Ale na to si asi netroufám ještě. Myslím, že kudlanka je jiný level. Navíc na to potřebujeme... Myslím si části tý Broth Mother. A ty teďka asi nebudu mít, nebo možná jo. Ne, chybí mi. A Fire and Head 1. Takže to asi teďka nevyjde, ale určitě to bude v plánu, jako hele brzo. Teď bych spíš, co jsem to chtěl, já jsem se chtěl nejdřív podívat, jestli můžu vyrobit, nebo co potřebuju na ten tu mačetu. Ty nechty vlastně, aha, jinak mám všechno, ale ty nechty nemám, protože těch nemám dost. Mám jenom 4. Mhm. OK. Mě tady ty stávky, tyjo, ty bych taky jako mohl dělat, akorát nemám šišku. Šišku, super venom arrow. Já ji ještě neviděl, já jsem ji viděl ve videu a... Nemyslím si, že jsem na to dostatečně vybavený. Otázkou je, že je teďka problém v tom, že bych potřeboval opravit ten štít. A já nemám ty Ladybird štíty, nebo ty šíly. Takže já budu muset asi si vzít ten mravenčí tady ten. On je jako skoro stejný, no. Ale není tak cool. A budu muset hold nasbírat nějaký ty party, no. Tak, máme nějaký lepidlo na opravu. Repair. Hele, a nemůžu si náhodou vyrobit trojkovou kudlu už. Kde to máme? Vezmím tady a trojková widow dagger, hele. Nice, můžem. No, takže když máme tu kudlu, a tou teda někdo mi psal, že se dá sekat pod vodou ta tráva na ten medailonek, ne? Na který mě chybí jenom tohle. Takže bychom se mohli podívat do toho jezírka u toho hradu. A možná i na ten hrad, uvidíme, jak to tam půjde. To? Půjdeme na hrad, na hrad, na hrad. Ale já si teda asi vemu tady nějaký black tvary. No ale mám jich dost, 20. Beefy, beefy fuse on the rock, green machine. Vemu si tyhle black tvary. Poušny. Dáme si je do slotičku, ok. Kudla, kudla, kudla. S mu sebou, šípy. To zní fér, že jo? Tak, ale budu teda muset opravit aspoň to vybavení, no. Že tohle opravíme, sice jako, já to v pohodě, já to ještě nechám. Nemám tady náhodou lepidlo. Já už se vůbec nepamatuju, kde to všechno mám. Tady mám kameny. Tady mám žvejkačky. Dobrý jo. Asi nemám lepidlo. Asi nemám lepidlo. Tady mám jídlo. Tyčinky. Tyčinky si asi můžu vzít sebou. Lorat náhrad. Jasný, jasný. Ale tak asi půjdu ještě ulovit nějaký jídlo, hele.
Navíc se stmívá, takže asi přečkáme noc nejdřív. A... kde mám padáček? Já nemám padáček. Zase jsem málem skočil dolů. Takže budeme muset nějaký sehnat. A to je divný, že ho nemám. Jo, vlastně on mi došel, jak jsem skákal tam v tom pod tím, pod tou kůlnou jsem tam skákal z těch vyšších míst, ne, z těch trubek a ono se mi to nějak spotřebovalo. Takže nevadí, hele, pokácíme. Ježiši, to se pavou. Divím se, že na mě hned nevylít útok těch pavouků, když jsem pustil hru. To byla takový, to už je takový standard, že vždycky spustím hru a přiběhne nájezd. To všechno, kde jsou ty broucí? Ty jsou tady, protože oni mi tady rozházeli ty houby po okolí, ne? A. Co mu děláte chudinkovi malýmu? Hele, jídlo máme. Že bych chtěl ten padáček. A já tady zase nic nevidím. Mě už je i mají líto ty pavouky zabíjet. Kde máme to? Tady někde byla... tady. Pompelíška. Hej. Hej. Kde je padáček? Ne, to zůstalo někde nahoře, ne? Řekl jsi si o to. Pavouku, tak já budu se si pokácet jinou, tyjo, já nevím, kde to je, jestli to teda vůbec spadlo, no. Těžko říct. Takže, najdeme jinou. Vždycky zůstane vyset na nějaký trávě a pak to nemůžu najít, ne. Jako vážně. Pojď dolů. No, pojď. No, hele, Fluffy. Fluffy, Fluffy. Super. Nevím, proč to má se mnou skoro... Jak to, že mám skoro zkažený? Divný, ne? Teď jsem ho sebral před chvílí. No jo, nevadí no. Upečem to, vyspíme se a půjdeme nahrát. Jú. Co dělá? Brouk. Je to brouk. Lorad nahrát. No, jestli tam dojdu vůbec. Uvidíme. Počkej, kde mám to ohniště? Tady. Je tady válí zkažený maso na zemi.
Zajímavý. Je otázkou, jestli se to neskazí dřív, než se to upeče. Snad ne. Hup, dělej, dělej, peč. Tak jo. Něco, co sebou vysloveně nemusím tahat. Jo. To jsem teda uklidil. Něco na opravu. Ne, jich potřeba toho lepidla možná trošku víc, ale, hele, možná je... Jo, mám tady, hele, super. Nice. Můžu něco zpracovat. Protože mám tak málo partů. To je ono, že jsem udělal lepidlo z nich. Jak jsme lovili předtím termity. Můžu udělat z roli poli. To by šlo. OK, takže nějaký lepidlo máme. Maso máme. Jdem spát a frčíme. Tak jenom se budu muset ještě napít. A najíst. Já koukám, že mám skoro prázdnou čutulku. Ale tak si ji naplníme. To, že mi to chybělo na ten filtr, nebo filtr, na tu... na tutu. Tu, co jsem to chtěl říct? Na tu čutorku. Kde je? Počkej, je to tady vlastně. Pupa? Lint? Ale to mám všechno, ne? Já to mám všechno, ale... Dududu, ej! Craft? Nice. Tak to jsem na to zvědavej. Já a nechám tady tu asi doma. Chci tady to vyzkoušet, někde to naplním. Někde. Kde ale? Naplníme to tady dole, tam máme to, takovou tu loužičku. Co je, o co ti jde? Joha, on se do toho plošňáku přicpal mravenec. Nechte mě. Mimochodem, nemám náhodou dost zubů na to, abych mohl něco vylepšit. Tak schválně, sedmička. Scope. Ale tam se jí vede kolik? 6? Jo. A teď už je to kopitelný. Na YouTube už nebudeš vysílat. Ale určitě taky jo. Ale já potřebuji tady získat nějaký to, víš, nějaký filous trošku. A tak nějak to potom navzájem pro to, no, pro propojit. Takže určitě budu, určitě jo. A bych to chtěl potom tak nějak do budoucna jako nějak rozdělit, víš, že bych vždycky část byl třeba na YouTube, část bych byl tam, protože některý lidi třeba nemá YouTube, i když se tomu dá těžko věřit, ale někdo to nemá. I když tam teda můžeš koukat i bez účtu. A někdo třeba nemá Twitch zase, že jo. Takže tak. Takže máme asi všechno, takže můžeme jít domů. A můžeme... ...prčet. Right
to neběhám nějak rychle. Nepřijde, že běhám nějak rychlejš. To se mi to možná zdá. Tak jdeme nahoru a frčíme nahrát. Já chci hlavně tu trávu, takže se chci nejdřív podívat do té vody. Akorát tam musím doběhnout, no, on je to jako kus cesty, ale... Když poběžíme po tom kraji, tady po tom plotě, jak by to nemělo být problém. Já mám to je slíbený další díl s Kosmutýrem, jsem zvědavý, co jsi udělal z lodí. Hele, udělal jsem to, že jsem vytvořil novou hru. A udělal jsem úplně jinou loď. Která je trošku lepší, ale zároveň proběhl nějaký update a přidali tam možnost, že si můžeš prostě do prostoru vytvořit novou loď, takže nemusíš najít nějaký vrak, který si vlastně zajmeš, aby si z toho mohl přestavět jinou. Ale můžeš normálně vytvořit prostě jako startovní bod, kde budeš stavit tu loď a od toho začneš stavět. Můžeš si postavit fungl novou loď úplně od ničeho vlastně. Takže jsem si tam udělal, vlastně teď mám tři lodě. Jedna je taková bojová, taková stíhačka. Potom mám nákladní loď, která vlastně je na těžení. Lítá do asteroidů a těží lodě, takže má hodně úložného prostoru a lasery. Ale nemá zbraně, jo, takže jako nemůže se bránit, ale používám ji čistě na těžení. A pak mám loď, která vlastně není loď, ale je to spíš stanice a ta funguje prostě jako skladiště. Tam jsou obrovský sklady, které teda ještě nejsou hotový, jo, pořád to rozšiřuju, ale prostě tam si ukládám veškeré věci, které nechci prodat. A pak je využiju, až budu třeba chtít postavit nějaký fakt jako ultrabitevní křižník. Tak abych měl prostě nějaký základ materiálu, takže tam mám sklad, který mám schovaný u jedné stanice. A tak nějak čistím prostor, no. Ale tam ta loď, co jsem měl ve streamu, tak ta byla prostě na nic. Jako vypadala pěkně, ale byla vesměs nepoužitelná. Takže jsem udělal jinou. Takže tak. Jožiš, takový hub. Broukuličník. Ale vidím nechty. Vidím nechty, to potřebuju. Dobře, tak vidím jeden nehet, ale to stačí. Ne, nestačí, ale aspoň něco. Doslova jenom jeden. Ale? Tady to vede někam pod zem. Ježiši, tady je zase tma. Kde to zase sem? Chybí mi 28 euro, abych si mohl koupit kosmoty. No. To dáš, ne? To je 20. To se nedivím, trošku připomínala Destiny ze Stargate Universe. Kdo to nevím. To mi nic neříká, takže... Těžko říct. Voda, fuj. Voda, fuj. Já se nechci utopit. Je.
No to asi nebouchne pod vodou, co? Ono to asi nebouchne pod vodou. Se tam mám ale dostat? Nebo tam se leze jinudy? No. Tak to asi nepůjde. Tam potřebuješ tu, co musíš přilepit. Nevím. Tak ono... No ta bomba ani jako nezačne hořet, takže nebouchne. Nebo jestli se tam nemám dostat třeba nějakým jiným vchodem, víš? Nebo tady, nemůžu tady prolézt? To nemůžu. Tamhle je světlo, takže možná tam skočím ze zhora. Možná mohu zkusit najít, ale... Neberu to jako hlavní cíl. Víš, že tady někde by měla být díra teda asi. Nechci mravence. Nebo to aspoň vypadalo jako, že tam je jako díra. Někde asi jo, ale... To asi teď hledat nebudu. Teďka míříme na hrad. Přes to okno. To jsem zkoušel. To nějak nešlo. Chci moc hamburgerů, nebo moc tučných brouků. Kde to jsem? Tady se zase válčí. Hele. Co to tam nevidím? Nice. To je samý voják tady. Hydration is the key to performance. To je ale dobrý. Jako vidím, že se to spotřebovává nebo opotřebovává. Ta kantýna. Ale tak jako dá se to opravit tím, ne? Jedním čarkulem, který vlastně se respawnuje, takže to není vůbec problém. To je super. To je super. Ale brouk uličník. Musíme běžet tady. Jo, tamhle zase nějaká ta raketa, v tom předtím byly ty, ne? Nějaký ty bombony. Ale to je asi jiná tady ta. Jo, tam něco vidím. Jo, tam něco vidím. Dobrý den. Ale hra má super hudbu. Ale hra je celá super. Plák ho. Já budu mít zase plný inventář, než tam dojdu. To je klasika. Když já tady mám dost věcí, které můžu sníst. Hej. O kolečko.
Kolečko, kolečko. A tamhle. Smraďo! Ajeje. Já si úplně nechci s tebou bojovat. Ty brudu, ten má nějak hodně HP, ne? Ježiši Kriste, proč? Hele, roli poli jde do něj? Je, já mám výdrž. Pojď ty brouku jeden. Fuj ty, hnusáku. Já ani nevím, co mám za mutace. Je. Ale nech mě bejt. Najednou tě zajímám já, co? Tam si bojovala s Brookem, vrať se. Hej, tu jenom mají, co proti mě mají všichni? Háníte, ne? Trošku. To jako hodně přeháníte. Já chtěl jenom tady vyřídit toho pána. Já mám zase plný inventář. Jej. Já teď to vyhodím, jako to... Já nechci úplně teďka tahat sebou. Tu hlavu chci, to jo. Tohle to ne, to si nechám, to si taky nechám. To je protekční tým. No, to bych mohl ustřílet, když se tak blbě zasek. Ale ono z něj nic extra jako není, jenom nějaký lepší ten plynový váček, nebo co to je. Myslím. Jinak je z něj asi to samý. A ještě se šprajcnul pod zemí. Super Stink Suck. Green Shield Bug Part. Aha, tak oni jsou z něj i party jiný. Aha. Dobře, to bych chtěl analyzovat. Ještě jsme došli na hra, to už mám plno. To je super. Běžím vůbec dobře. Ha, to tamhle. Tamhle. Co to je? Co? Ne. Jsou mi novinky.
Ale uděláme rozhlídku. Vyhlídku. A je, larvičové. Tamhle to vypadá, že je vchod, že jo? Jestli to je otevřený. Tam je ta hnusná můra ale nahoře. Nové věci, no. Asi jo. To potřeba někde analyzovat, ale tady nemám asi kde. No. Budeme tam asi opatrně. To víš, jo. Hot, hot, hot. Dá se tady potom někam vyšplhat. Vypadá jako docela parkour, ale to mě nebaví. Takže to ani nebudu zjišťovat. Tady je někde trojlístek nebo vlastně čtyřlístek. Někde, aha. Někde jo, no, někde bude. Oh, jo, hnusný komáři. Nečekal, kýt kombo, veď. Vlastně z nich nic novýho není, tady tu hlavu už nepotřebuju. Takže to dropnu. A tohle dropnu. Sám sem. Mám to s ním a to chci analyzovat někde. Dobrý, tak já ale nevím, jak se ho tam teď potom dá dostat. To jedno, to zjistím potom. Myslím se, že ho překvapím a zapíchnu ho ze zhora. No mi to nevyšlo. Pojď, ne! Uj, tady je tma. Mám to nějaký drsný tam mouch. Nebo blecha teda, ne mouch. Blecha. Ale z něj padá pont mos. Aha. Drop. Je otázka, ta kudla. Asi nebude dobrá na boj, co? Pod vodou. Já bych chtěl najít tu trávu. Jo, to je mazec, tady je tma. Ale já jsem jich zabil asi 30 a žádný pont moc mi z nich nevypadl. Jo, vlastně, oni to přidali v nějakém updateu, ne? Že je malá šance, že to z nich vypadne a mě vypadne hned z první. Ježiši, těch je. To padá jenom z nich, anebo se to dá najít někde? Někde jako přilepený na nějaký kmeni nebo něco? Nebo jak to funguje? Ježiš, těch tu je.
děláte srandu, ne? Ať vylezu kamkoliv, tak všude po mně něco jde. Zlomím sosáček, pojď sem. To tamhle komárů nahoře. Snadně není možný. Na spodku to jezírka jsou, aha. Moskitos, Ježíši Kriste. To bude zase nálet na moji bejsku. To vidím. Ale oni po mně jdou ty obludy tady. Jaj, ty brďo. To ne. Jak se tam mám jako dostat, když tady po mně jdou tyhle. Hej. A dost už. Sežerte ho. To vás třeba zaměstná na chvíli. No dobrý, no. Tady aspoň vyčistím. Tupak, ty jsi nějak zavrávoral. Je to na tebe moc? Je tady toho na tebe moc? Rychle, když si mě všimnou. Rychle! Kde to bylo? Tamhle, tamhle! Neotravujte. Otravujte mě. Otravný blechy. Jejda. Hele. Já jdu teda asi dovnitř, ne? Ne, nejdu, tak já se tam nedostanu. Já se tam asi nedostanu. Nebo ne tudy teda asi. No. Tu trávu mám. Mám 4 kousky. Oni mi stačí 2, ne? Takže to by šlo. To tamhle. Aha, nic. Nevíte, kudy se tam leze? Docela otravný ty. Podní blechy, ty brďo, hej, armáda jde po mně. Ne, nechte mě. Že se tam dostat někdy spodem, ne? OK. Nebo je taky možný, že se tam nedostanu teďka.
Musel si někde odemknout. Na hrad si musím udělat most? Jejda, teď jsem se málem o ně zasek. A to mohlo být fatální... Mohla být fatální chyba. Podle mě tam musí být možnost se tam dostat normálně. Než něco stavět. No cesta je tady, že jo, ale... Otázkou je, jak se to odemyká. Hej, pusťte mě tam. Že tam cesta bude, jenže ty otravný mouchy mi to tady nenechají pořádně prohledat. Navíc se zase stmívá. To je východ. A? To je taky možnost. Tak počkej, já tamhle zkusím vylézt nahoru. Tady samozřejmě ale nic neuvidím, že když je tady tma. Ale další koblížek. Kladívko. No pravdou je jako, že horem by se tam určitě dostat dalo, ale jak se tam dostat normálně? Aniž bych musel něco stavět, ta možnost tady být jako musí, ne? Třeba přeskákat přes něco? Kdybych chtěl stavět most, tak to je docela pracný, protože bych tam musel nosit trávu, i když ona je tady teda tráva, no, ale... Ale po těch kamenech bych asi nevyskákal. To je těžký, to je těžký. Je tady třeba nějaká lanovka. Jo, počkej, to jsou tyk. Já myslím, že jsou to ty smradlavý ty blešky. Nejsou. Huh? Tamhle je to tak nejmenší. Most? Most? Postavíme most? Nebo chytím nějakého komára za nohu a on mě přenese. Ten nápad. Jako tráva tady nějaká asi bude, ale... Ale nechce se mi to nosit nějak daleko. Cože? Jsem tě neviděl, kde ses tu vzala. Ona byla pod zemí určitě. Tu máš. Verlibo. Máš dost trojlistků a sapu, tak ti stačí asi 12 víc
dýmu a máš most ze střechy. No, to je pravda. Ono zase, kdyby tady bylo dost trávy, tak stačí udělat most z těch polovičních stébel a to máš dva na kus na to, to by šlo docela rychle. Ale tady normálně není... Hele, tamhle se můžeme analyzovat věci. Tady někde, tamhle jsou stébla, tamhle jedině jsou stébla a udělat si tam most. Zkusím to, uvidíme. Ale nejdřív si jdu tady analyzovat ty nové věci. Tudu. Ježkovi oči. Opravdu může ten člověk chvíli klid. Rozbil helmu. Ale to nejde tam, ne? Menťák, ale on dej po mně. Mazec. Já mám asi rozbitou zbroj trošku, ne? Helma. Počkej, ale... Kde je ta helma? Jo. A vypadla na zem, asi měl plný inventář. Opravit! Opravit. Opravit. Postav si rovnou malou základnu. Myslíš, že je to tady třeba? Je hlavu berušky a vyhodím. Znáte něco novýho? Asi ne. No. Použít nic nemůžu. Takže zatím nic. Tak, OK. Jdeme tady to analyzovat. Super Guess Arrow. Nic. Jak to? Tak čemu to je, když jsem tady nic nenašel? Tak, to jsem zvědavý. Wow. Světlice, jo. Co jenom Fire and Part? No. Můžu někam hodit a ono mi to osvítí prostor, to je dobrý. To se dá využít, nevím jak to teda hoří dlouho, ale dá se to využít třeba na boj s nějakým bossem, že to hodíš na zem a máš dost světla, nemusíš mít na hlavě nějakou svítící helmu. To bylo špatný. Každopádně... Já zkusím dojít k té trávě, jestli... Nepůjde odsud postavit ten most? Ale to bude asi tyhle dlouho trvat. Dlouho. Navíc nic nevidím. Tady tma jak v pytli. Ale odsud by to možná šlo. Naskoli teda... Teďka tam není vidět, protože tam je mlha, ale jestli když bych udělal most tady, jestli se nějak dostanu k tomu vchodu.
že se to nějakým způsobem dá oběhnout, anebo... Tady máme trávu, takže bychom zešli stavit most tady. Počkej, ale jak to půjde, jak to půjde? Víš, ono by bohatě stačilo to udělat jenom takhle z těch polovičních. A to by mohlo jít celkem rychle. Možná. Na trhu nemám oříšky, no. Hej. Nenechaj mě pracovat, prostě nenechaj. Je to možný. Co je zase? Kde je? Komár! Byl tento týden update, chovají se ty komáři nějak jinak. Popravdě řečeno, ani nevím. Ale ať mi ten most nezničíš, jo, pojď sem. Něčeho nějak jsem nekoukal, takže nevím, jestli byl update, ale je to možný. Chovaj se furt stejně pitomně, mi přijde teda. Když dám escape, tady vidět, ale je, jo, asi jo, je verze 1.0.5. To jsem koukal na poset, tak byla verze 1.0.2 asi, ne? Asi jo, ale nekoukal jsem, co tam je novýho, no. Pojď otázka. Jeden pitomý komár mám po mostě. Běžíme, běžíme. Tam budu. Ne, kecám. Jsem tak v půlce. Ale to jsem tam dal nějak divně. To je nějaký zničený, že jo? Hej. Hej. To radši podepřu, by náhodou. To ještě z blbé strany, to nevadí, ne, to oběhnu. Tam se to podle mě dá to. Tam vyskočím nahoru, ne? Já budu na schodech. Asi. Možná.
Ještě kousek. Ještě kousíček. Akorát by možná vyšlo, že se bude rozednívat. Což mi asi prplatný v tom hradu. A tam je určitě černá vdova, že jo? Další. Mám radost. Já nechci černou vdovu. Zabil jsem sice dvě, ale ani jednu poctivě. Už moc nechybí, tak pět kousků ještě. Hradiní černá vdova vedle něho ale je. Vedle? Jo, jako někde. Jasný. Tak je tam nějaká jiná havěť. Ježíš, já myslím, že se chce zvednout, on se rozpad. Já myslím, že se oživí zase. No, doufám, že to tady bude stačit, abych tam vyskočil. Jak jsem v pytli. Zase nevyskočím, co? Jej, já bych potřeboval nějaký schod nebo něco. Iba trošku boss fight, no to vím, že tam je nahoře ta moucha, no, nebo můra, nebo co to je. Nevím, jak je silná, já jsem s ní nebojoval ještě. Ale mám ji asi voskenovanou. Možná. Jo, ona je vlastně neutrál. Slabá na spíci. Spíci fresh. Resistance slashing. Takže by na ní mohl být dobrý ten meč asi. A Bastinka Salty je odolná. No, možná meč. Nebo sekera. Když sekeru nemám, nebo mám, to bych měl mít taky to. To je taky spíci. Jedno z toho. Můru je těžký trefit. Jsem to říkal, teď jsem zvědavý, kde najdeš pampelišky na schody a... To vymyslíme, to půjde, počkej. Nějak půjde. Ale stačil by kousíček, kdyby to bylo, já nevím, o půl metru vejš, nebo půl metru, jako. Chápeme se. Hej. Hej. Co je? To seká. Nejlepší, že tady tma, nic nevidím, ne? Tak počkej, co bych mohl využít jako schůdek? Můžu si z něčeho udělat schůdek? A tu zeď bych možná mohl postavit. Na to bych možná mohl vyskočit. Možná to by šlo. Hej, to je nějaká tráva ještě. No, a nevím, jestli s tou můrou chci bojovat, no. By mě nesundala. By mě nesundala. Ale tohle by možná mohlo jít. Tohle.
Skoro. Skoro. No to tam nějak divně klouže nahoře, tyjo. Okej. Musíme ještě udělat na... A jak to se to na to nejde postavit? Ha? Postavit takhle. Jednu trávu. Neříkej, že ti bolej oči. No pálí no, to je to, jak čtu ten chat no, vždycky, ale když třeba na mé hraju, tak to ne, tak mi to problém nedělá, nevím proč. Vždycky, když čučím do toho chatu, víš, možná bude lepší, nebo zkusit zaexperimentovat to a změnit si třeba nějakou barvu toho pozadí, nebo já nevím. Ale vždycky, prostě když čučím do toho chatu, tak mě začnou pálit oči, nevím proč. Divný. Divný, divný. Tam vyskočím. Hlavně je divný, proč se to tak seká u toho. Jej. A čím víc na to myslím, tím víc mě ty oči pálí, tyjo. Jsem nahoře, hele. Jsem na jazyku. Uuuuj. Nech mě bej. Už je 20. komár tady. No. Ale tady je ten střelný prach. Tady je nějaká díra divná. Oh. Ta baterka, on je to nějaká... Nějaká hra, nějaký hrací hrad, jo, nebo co? Ta hračka. Už je tady ta díra? Tam se mi nechce. Tam něco určitě bude, ale teď tam nejdu. Mě zlatý zub. Jo, to vypadá napadáčka ze zhora, co? Máme 7 hodin, jo. To musíme ukončit trošku dřív, protože ač se mi nechce, tak mi dneska začíná noční a sakra. Pak se mi nechce. Tam budem. Moldork. Juhu. Zajímavý. No jo. A co dál? Nikam nevede. Já mám jít dolů? Do té díry? Nebo jako jak se dostanu dál? Potudy? Oh la la.
ty komáři prudějí i tady. Bude úplně nahoře na tom zeleném hnusu. Jaj. A teď je otázka, ale jak je silná, jestli vůbec má cenu se do ní pouštět. Jejda, já jsem nějaký hladovej. Žižnivej dokonce. Mám nějaký jídlo vůbec? Já mám tady to sušený. Mám tyčinky, ale ty chci vytřit. No tak asi sníme to sušený maso, no. No mi stejně nic jiného nezbyde. Tam, tadam, hop. Že? Mám vyskočit? Ono to nějak nejde. Aha. Hej. Už se tam mám jako dostat? Tam se ale nedostaneš, musíš jít nějak trefit šípem. Aha, takže on jako přiletí tady dolů za mnou, jo? To ji asi trefím jako možná. Je otázka. Jsem připraven. To udělám, jestli to uložím. Vzali jste to? Ale no tak, potřebuji busting tools, ono se to možná dá rozbít. To by tady nesměli furt otravat tady ty pavěťáci. Je, padlo ti tělo. To skoro i vypadá, kdyby se to dalo rozbít kladivem, ale já jsem si předtím nevšiml, že by tam bylo busting, když jsem u toho stál. Jej, kam jdeš? Chci spadnout dolů. To nejde, to je zajímavý. Dobrý no. Vysel chopping tools, ale nevěřím tomu trošku. Bylo busting, ne? Je po mně! Finále, teď se směje, ne? To je jak nějaká pixie, tyjo. Čiši Kriste. Jo.
To jsem přesně čekal. Můžete mu to kopí, nebude to lepší? Jo, ty dáváš tlaky. Je rychlá potvora. Dobrý efekt. Jau. Čekal jsem to horší. Hlavně jsem teda čekal, že je větší. Teď je to skoro velký jak já. Ale tak ty zvuky byly fakt zvláštní teda jako docela. Mode scale. A ještě něco. Use. Ale tady mám trávu, tu dropni. A potřebuji analyzovat, jo? Kde je ten druhý kousek? Tady. Se nedá analyzovat. Škoda, že se na ní nedá létat. No to já už jsem tady se bavil o tom, no. O tom už někdy v pár streamů zpátky, že by bylo fajn, kdyby se tady dali jakoby osedlat, jo? Že by se vyrobil nějaký sedlo a takový mounting trošku. Jí brďo, tamhle ten most, někdo tam postavil. Tady je dobrý výhled, tak si postavím bejsku nahoře. Tady vidím úplně celou mapu. Tak já jsem čekal jako, že tady bude něco víc. Je tady se někam, někde dá skočit do té klece, ne? A nějak se mi to tady nahoře seká, nevím proč. Možná tím... No, to je jedno, to nebudu řešit. Juhu! Nazdar, zube! Je to? Jak se to vždycky divně zacuká? Nějaký maléry, nějaký problémy. A ještě jsem chtěl jednu věc, ale... jo, podívat se tady, jestli tam v té díře něco není. Na otázku je, jestli tam doskočím. Buď tam spadnu a nedostanu se odtamtud, anebo tam něco bude. Meloník, ahoj, čau čau. Hej, to se mi nelíbí. To není, co to je. Tam nechci. Hej, tady je nějaká laborka. Jsem to objevil, to vypadá, ale... To bude asi nějaký hlavní quest, ne? Boss fight incoming, ne. Já nechci bojovat s bossem, já jsem připraven. Já nejsem ready. Hej, tady bude ten robot, ne? Ten. Jaj, ten doktor, nebo jak se to jmenuje. Hej,
Hej, ale já nemám rád boj s těma robotama, ten asistent mi dal předtím nakládačku a tady to bude ještě horší. Nechci, to nejdu. Jdeme pryč, ale kudy se dá dostat ven? Nejdeme tam. Ne. Šmektor, no. Já tam ale nejdu. Jdu ven. Ej, já jdu ven. Tady po tom klacku vylezu nahoru. Já nemám ani místo v inventáři, hele, na to. To bych mohl vyhodit. Tohle z toho asi nepotřebuju. On to jo. Ha, nevím co vyhodit. Já nevím co vyhodit. On tu hlavu taky potřebuju, tu potřebuju na ten... Na tu mačetu myslím. Ale tady to můžu vyrobit, takže to dropnu. Uvidíme. Dva sloty. Neboj se, potřebuješ všechny... Neboj se, spotřebuješ všechny healy. No právě toho se bojím. Já mám ještě... tyčinky, no, ale... já se napiju, přehodím si tady to na slot. Já ani nevím, co proti němu platí, ale předpokládám, že to bude busting nejspíš. To je ten mamlas, co vyrábí ty robotický brouky, co? Tady se beru jeho čipy. Použiju je proti němu, hele. Take all a máme zase plný inventář. Jupí. A na což já to můžu použít? Přivolává si Ork Weavery. Jak to? Že si přivolává pavouky. Že jsem zraněný. Uvidím tady něco s tou helmou, asi něco. Máš hezkou komůrku. Bych pochopil, že by si přivolával mravence, když tady mám mravence všude, ale pavouky. A to vypadá na osudovou místnost. To pak ten robot sám o sobě, ale tamhle z toho určitě se budou se střílet nějaký lasery. A tady z toho polezou ty potvory určitě. Mě se do toho nechce. Mě ruší, že já nevím, co na něj platí, když nemám si ho teďka jak oskenovat. Tady odsud mám las určitě přiletí. Dobrý, hele, ale tak zkusíme to, no. Když už jsme tady. Když už jsme tady. A já si myslím, že asi na něj vhodnější bude tohle. Můžu se ještě něčím boostnout? Bohužel asi ne. Bravo, bravo. So the lab rats have finally reached the end of the maze. And not alone, I see. Pulling the strings from behind the... Poor, poor Wendell. At least I'm not poor Wendell. Dobrý. Before I fired you, look at you now. You're nothing, just a shriveled, sad race. No, you won't be. Spacer is functional, true. But the raisining effect, despite what my I hypothesis, the young have incredibly coupled that with the what's that connection? Moc dlouhý, nekecej. Jdeme bojovat. Shrinking and that was the but people. Governments of the world were bankrupt. Attack. Stay right there, and this will all be over before you know it.
Tak, máme ho. Jdeme se podívat. Proč je tady až jako na posledním místě? Není to nejtěžší boss ve hře, že ne? Pasting a Sour. Sour, co já mám na tom kladivu? Já mám Fresh. Busting, já jsem jeho odstřeloval šípmi a Ady dával katanou. Žvon je na stabbing jako docela odolný, no. Busting, já nevím, ale jako jakým způsobem bude útočit, no. To musím vyzkoušet, ale zkusím ho s jejím kladivem, ty bro, ale 4 srdíčka, jo. Sakra. Ty bliká obrazovka. Já tím lepší. Já si myslím tohle. Lepší. On jako bude teďka spawnovat, dokud ho nezabiju, nebo co? A jedna podstatná věc, já tady s ním bojuju a vůbec jsem se nepodíval, jaký mám mutace, jako jo. Smasher, to bych asi nechal. Tohle taky. Tady toho bych potřeboval vyvolat, ten by mi docela pomohl v boji. V podstatě asi mám všechno správně. Kultanu už nenosíš, no ani ne. Já ty oboruční zbraně moc nemusím, no, protože nedokážu dělat ty pořádný ty bloky, ne? Hej, ale jako to je trapný, jak se bude plávat jako furt. Se jako nedávno. Takže bude vyvlávat v určitých intervalech, a ne neustále. Já můžu furt jenom bojovat s pavoukama, jako.
štěstí zabít, tak vyhlá další. Můžu to jak zavřít. Zablokovat. Bez lekání. No toho není málo, viď? Ale... Vypadá to... Že pavouky jsem možná vymlátil. Že stejně to nedám jako. No, tak oni asi nejsou nekoneční, ale je jich hodně. Ty prdě. Ten mazec. Můžu zkusit ještě jednou, no. Please.
mají nějaký silný ten jed tady ty pavouci. Tak já budu třeba asi změnit. Ale co? Oni se všechny tak dobrý jako, ale tady se mi asi úplně nehodí tady ten shocking. Tak to já místo toho si dáme odolnost vůči jedu. Protože oni jako dávají dost tím jedem. Já jsem furt bez výdrže, mě ty blesky na mě vysávají furt výdrž, ne? Taky potom těžký. Není všechno. Hej, já se prostě... Nemůžu vůbec nabít. Teď mi zase přijde, že ty pauci jsou nekoneční. Podle mě musím mu dostat HPčko pod určitou úroveň, aby je přestal stavnovat. Skočím do toho, ne? To nejde. To nedám prostě. Nemám dostatek lektvarů, potřeboval bych jich tak 100. Takže to zkoušet nebudu. To dělám tady.
Kde to vlastně jsem? Proč jsem tady? Jaj. Já nechci být tady, ale... No, každopádně to už teda nemá cenu zkoušet. Bez pořádného vybavení. Hlavně dostatkem lektvarů. Rozumím, kde jsem. Je to doupitý černý vdovy. A já nechci být tady, proč jsem tady? Já chci domů. Jaj. Pořádná díra tamhle dole. Já si vůbec nepamatuju, jak se odsud leze. Nějaký mramor. Vevnitř, myslíš, je ten východ? Nebo někde tady? To jsou nějaký kapičky. Kapesty trubky. Juj, hele. V labě, aha. Já si právě teďka úplně nemůžu vzpomenout, hej, kde to je. Ono to zmizelo, ty kameny. Tak jo, tak jsem poněl dolů, tam jsem vlastně bojoval s tím, víc, s tím mentem. Právě asi nepamatuju, kudy se jde ven. Jo, vlastně už vím, tam to vede... Tam, no, prostě ven. Prostě ven. Tady byl ten doktor V. Lava v lahvi prostě. To bylo tudy. Asi. Jo. Tady by mělo být ještě jídlo, ne? Že bych se najedl. Nebo to, jo, je to tady. Jo, mimochodem, otevřela se nám vlastně ta lednička tady, viď? Já jsem se na to ani nepodíval. Fresh storage. Potřebujeme 5 šišek. Minchart a Black and Pant. No, šišky budou problém, ty nemám. To uděláme někdy příště. A on je každopádně 7:30. A... Dneska to bylo taky kratší, já to teda asi tady někde, když se dostanu ven. Tak, to pro dnešek ukončím a dodali bychom třeba pokračování zítra, ale dneska už ne, protože za chvilku mě čeká cesta do práce. Takže tak. Jsem venku. Ty brdio, ale to je... Dlouhá cesta domů. Jo jo, děkuju, snad jo, snad mi to uteče, když tomu moc nevěřím teda. Moc tomu nevěřím. Hele, tady. Tady stejně asi, než se dostanu domů, tak to nějakou dobu potrvá. Takže já se tady dostanu nějaký bezpečný místo. Už bude problém. Že to tady samozřejmě zase nepřelezu. I can't
Hej, ale já s vámi nechci bojovat, chápete to? Nechci! Já se chci dostat domů! To tady asi nepřeskočím, co? To tady asi nepřeskočím, ale můžu jít dolů. Tady by se měl nechat vyběhnout. Nebo ubroucí ještě? Tady je docela problém dostat se do nějakého bezpečného místa, jo. A tady máme grill. Jo. Yeah. To se trošku připek. Tak jo. No hele, tamhle pavouk. Já potom tak nějak doběhnu domů, každopádně dneska teda jsme vyzkoušeli ten mist a moc mě to teda nenadchlo, takže asi už to nemá cenu. No a pokračovat tak nějak budeme příště, takže já děkuju za sledování, mějte se krásně. Užijte si zbytek večera a kdo jde spát, tak dobrou noc. Takže čau čau.